Ahoj, zdraví vás Mirek Mužík. Ahoj, Petr Ackermann. Vítáme vás při dalším dílu našich videokurzů z pražského Denny Studia a dneska se budeme bavit o masteringu, co to je mastering, proč je taková věc potřeba udělat a Petr k tomu přidá hafo svých zkušeností, jak masterovat, co to obnáší a co si připravit pro mastering. Takže Petře, co to je ten slavný mastering? No, tak to ví asi každý z našich posluchačů, co to ten mastering je, ale spíš bychom si měli promluvit o tom, k čemu ten mastering slouží. Ten mastering by měla být taková ta poslední štace, na který se ta nahrávka jakýmsi způsobem upraví, pokud je to vůbec potřeba. Někdy ten mastering spočívá v tom, že se jenom vezmou hotové nahrávky, seřadějí se za sebe a pošlou se do výroby, protože s něma není nic potřeba dělat. Jindy ten mastering je třeba složitý proces, kdy se dohánějí věci, které se třeba nepovedly udělat ve studiu, nebo už není možné je ve studiu vylepšit, třeba vylepšit míchačku, nebo kdy se dávají dohromady kompilace, na které jsou různé nahrávky z různých studií a dávají se do takové formy, aby to pro posluchače bylo co nejsnesitelnější, to znamená, aby se to dobře poslouchalo. Přesně tak. Asi příklad těch nahrávek, se kterými se většinou moc nedělá, to znamená upraví se, dejme tomu začátky, konce, potlesky, ale příliš se nepracuje s úpravou dynamiky, to je asi vážná hudba. Tam se většinou moc dynamických úprav nepoužívá. Možná dneska trošičku se nahrávky zesílí, trošku zkomprimujou, ale u té vážné hudby opravdu velmi, velmi lehce a velmi decentně teda. No tak když si nakousnul tu dynamiku, tak rovnou pojďme ke konkrétním věcem, že ten mastering nespočívá samozřejmě jenom v dynamických úpravách, spočívá i ve frekvenčních úpravách a v úpravách stereoobrazu. Tím by se to tak dalo shrnout jako tři základní operace, které se při tom masteringu dělají. V neposlední řadě jsou to i třeba úpravy starých nahrávek, kde se do jisté míry eliminuje šum nebo různý ruchy a jiný prostě technický závady a problémy. Většinou se nazývá remastering v tomto případě asi. Ano, tomu by se dalo říct remastering. Asi největší nebo nejvíc práce s masteringem je na popových, rockových nahrávkách nebo moderních nahrávkách, moderních stylů. Tam asi ten mastering obnáší nejvíc změn v smíchaném signálu. No zase záleží na tom, v jakém stavu je nahrávka. Tak přiznejme si, že žijeme v době, která se nazývá loudness war, anebo válka o hlasitost. Tahle ta válka o hlasitost tu naší práci trošku degraduje, protože existuje obecná touha po tom, aby nahrávky hrály co nejhlasitěji. A to je právě i jeden z úkolů masteringu, jak toho docílit. Tady bychom možná mohli historicky trošičku zmínit o tom, jak to vlastně probíhalo a proč ten důvod byl, proč vlastně nahrávky mají hrát co nejvíc nahlas a proč je tahle snaha. Já myslím, že tohleto už spadá historicky někam do éry gramofonové desky, kde nahrávací společnosti chtěli, aby právě jejich nahrávka s jejich interpretem a s jejich koněm byla co nejhlasitější v Americe, aby v jukeboxech v okamžiku, když na americkém západě postavený jukebox někde v báru, kde se náhodně do selektoru prostě hodila mince, nebo vy jste si zvolili nějakou nahrávku, případně právě v módu shuffle to vybíralo náhodně nahrávky, tak aby zrovna ta nahrávka od konkrétní dodavatelské společnosti co nejvíc zaujala, především tím, že bude víc nahlas než ostatní. No je to tak a ta paralela funguje do dneška. V podstatě je logický, že ta nahrávka, která hraje víc nahlas, tak ta víc zaujme, kort i v takových situacích, že člověk třeba jede autem, že jo, a má okolo sebe spoustu ruchu okolo, tak si logicky naladí tu rozhlasovou stanici, která mu bude hrát nejvíc nahlas. Takzvaně nabušeně. A ne vždycky je to plus a většinou jsou to všechno procesy, které ať už na straně toho vysílače rádiového, kde dochází k velký kompresi a úpravě signálu, tak i při tom samotném masteringu lehce spadnou do té fáze, že už to té nahrávce kolikrát i ubližuje. A teď je to právě na vás, abyste si s tím masteringem poradili tak a té nahrávce neublížili. Co nejméně ublížit a aby hrála co nejvíc nahlas. Dokonce, když mluvíš o té historii, tak existují i takový názorný příklady. Často vidím třeba na internetu ukázky těch legendárních nahrávek Michaela Jacksona z desky Thriller? Thriller, ano, z desky Thriller, kde jsou
uváděný jednotlivý verze, tak jak vycházely ta původní verze, potom remastering z roku tohodle, remastering z roku jinýho, remastering z roku 2010 a i včetně těch křivek audiosignálů, které jsou tam namalovaný a je vidět, jak se prostě postupně, jak sílil ten tlak na to zesílení té nahrávky a ta nahrávka se zesilovala, ale logicky i ztrácela dynamiku a transienty a stávala se sice hlasitější, ale míň hezkou. Míň hezkou, jasně, míň kvalitní. Otázka, jestli už potom opravdu nešáhnout radši na volume kolečko na zesilovači a nahrávku si nezesílit ručně. Tak by to bylo logický, ale to se vydavatelům těžko vysvětluje a v neposlední řadě interpretům, kteří taky jako tento nárok mají, protože samozřejmě chtějí, aby v té hitparádě ta jejich písnička obstála a byla co nejsilnější. Samozřejmě. Ono už právě v éře té LP desky to svýho času dostoupilo tak daleko, že se narazilo na vlastně hranice, co snesl ještě materiál, co snesl ten vinyl. No. Dělali se tak hlasitý, tak nabušený desky, že už prostě měli jehly tendenci přeskakovat z drážky do drážky, protože už to byla tak velká výchylka drážky, že prostě desky se stávaly prakticky nepoužitelný už hned od vydání. To se stávalo, no. To vlastně byla ta hranice, kdy už se hlasitější nahrávky na vinylu dělat nedaly. Pak s příchodem CDčka v nějakém 81. roce vlastně bylo takový uvolnění, že hurá, máme k dispozici obrovský dynamický rozsah, nějakých 96 decibel. Všichni si říkali, no tak se to v životě nevyužijem, že 96 decibel, no to je od naprosto tichýho šepotu až prostě prakticky burácení. No a taky to chvilku vypadalo desky, které se dělaly v 80. letech. Petře, vzpomeň, jak se dělalo, jaký tam bylo RMS-ko, jaký tam byla průměrná hlasitost oproti dnešku. Podstatně vyšší. Jistě, podstatně vyšší a bohužel to zase sklouzlo do té tendence, jako dělat všechno co nejvíc nahlas. Sklouzlo to tak dneska, všechno cpát co nejvíc nahoru. Ale já bych to nestavil tak, jako že úkolem toho masteringu je teda splnit za každou cenu jako ten úkol. Jako je to požadavek stran interpretu, stran vydavatelů, ale ne vždycky jako je to ten primární cíl toho masteringu. Ten primární cíl toho masteringu by měl být tak učesat tu nahrávku a uvést ji do toho finálního stavu, pokusit se třeba i vylepšit věci, které se při tom nahrávání nepodařily, nebo na které nebyly tak úplně ideální podmínky. A v případě celé nahrávky, jako celého třeba CD, tak přizpůsobit ty tituly, aby se zvukově, já nevím, jestli to nazvat, podobaly prostě, aby poslech byl vyrovnaný, aby byl příjemný, aby když si pustíš CDčko, si nemusel při každý písničce šát na hlasitost, hele, tohle to hraje nějak divně, jako to si musím přidat, nebo tady to nějak s těma výškama přehnali a tamhle jich zase málo. Přesně tak, ta deska by se měla dát poslouchat jako celek. Aby se té desce dala fazóna. Tak. Pak samozřejmě k tomu masteringu ještě patří ta technická stránka věci, to je dodání ISRC kódu, to jsou identifikační kódy jednotlivých písniček, které se přidělují mezinárodně vydavatelům. U nás to dělá Intergram. Zapsání CD textu, pokud se jedná o CD nosič. A no to je asi tak všechno. A vyrobení toho finálního masteru, to znamená toho nosiče, nebo ať už datovýho, nebo přímo audio CDčka, z kterého se potom lisuje ten výsledek. Takže vlastně, když si to shrneme, tak je to seřazení písniček, dejme tomu vytvoření fade-inů, fade-outů skladeb, dynamický frekvenční úpravy, stereo úpravy, opatření kódama a je to hotový. To je vlastně strašně jednoduchý. Vůbec není od věci při téhle práci všechno víckrát kontrolovat a dávat velký pozor na to, aby ten finální master byl opravdu v pořádku, protože v momentě, kdy přijde do fabriky, tak se prostě začne lisovat a ty peníze se utratějí a tam už ho hlavně nikdo nekontroluje. Pak už to nikdo nekontroluje a pak se může stát velký průšvih. Přesně tak.